Jen 3. Já vás tady všechny moc vítám a děkuju, že jste přišli. Já jsem teď ještě žádně měla takovou slabou chvilku, ale silně slabou chvilku. Připravnou. Možná ještě, co bych potřebovala, asi bych vás tomu taky pozvat, si na chvíli zavřít oči a párkrát se zhluboka nadechnout a zpřítomnit. Jsem přemýšlela, jaký je vlastně jako záměr pro tento koncert. A jak mi vlastně přišlo, tak jak je v tom názvu vlastně řečeno, nějak jako mít třeba zase kousek k sobě blíž a otevřít se něčemu novému, něco třeba si z toho pro sebe vzít, nebo každý z toho dnes je to svoje. A vlastně bych chtěla to pojmout i tak, ten koncert tak svobodně, že vlastně, kdybyste chtěli prostě zpívat, zpívejte kdykoliv, kdybyste chtěli tančit, tak tančete kdykoliv vlastně. A i v sobě se snažím hledat tu svobodu, že vlastně to nemusí být tak, jak jsme si to připravili, ale může to být prostě úplně jinak nakonec. A bude to i tak boží, takže to je asi úvod. A já se přesunu tady do židličku. Raz, dva. 3. První písnička, která zazní, je vlastně úplně první písnička, kterou jsem kdy složila. Možná jsem skládala nějaká, když jsem byla malá. Ale to za ten poslední rok. A kdybyste chtěli zpívat s námi, můžete. Já jsem připravila i malé zpěvníčky, kdyby si ho někdo vzal, a jestli na ně vůbec uvidíte teď. Ale bude se to opakovat, takže jste zvaní se k nám přidat. A asi můžeme začít. Co písnička? Aha. Písnička se jmenuje Říkám ano sama sobě. Zavorce sám sobě. To znám taky. Zavři oči, vnímej sebe, každý kousek, co dotýká se země. Zavři oči, vnímej sebe, čistou pravdu, která je právě v tobě. Zavři oči, vnímej sebe, i to své pulzující srdce. Zavři oči, dotkni se srdce, poslouchej a tanči. Sní, tanči, sní, tanči, sní. Zavři oči, vnímá sebe, každý kousek, co dotýká se země. Zavři oči, vnímej sebe, čistou pravdu, která je právě v tobě. Zavři oči, vnímej sebe, i to své pulzující srdce. Zavři oči, dotkni se srdce,
jak jsem byla nervózní, tak jsem zapomněla, že jsme měli ještě čas před zpíváním. Improvizační, ale to nevadí. A taky jsem si teď vzpomněla, že jsem to chtěla natáčet živě a nepustila jsem to. To nevadí, všechno se dá napravit. Další písnička, aby kapela věděla, bude ta textově improvizační, tak se na to můžete nachystat a já jdu zatím kliknout na tlačítko vysílat. Jo. Ano. Ja som si chcel niečo pripraviť, že niečo poviem o Míši a tak trošku. Predsa len, že vlastne už nejaký druhý rok tady s ňou my ve škole zažíváme krásne chvíľky. Druhý už je to rok teraz, ne? Ale celkově jako je to rok. No tak, prostě nějaký je to čas. A ja som za ňu veľmi rád, že v našej škole je, protože vidím jako z takového malého kvítka, kdo došla k nám, taky malé kvítko to bylo prostě zavřeté a postupně se otevírá stále víc a velmi rád to sledujem a jsem u toho a vlastně jako se snažíme jí pomoct nějakým tím všetkým, co tam děláme v škole, aby vlastně mohla rozkvést do toho, čo je ona, aby to jednak mohla najít, to, co je ona, to je jako pro toho umelca si myslím velmi důležité, aby našel to, co je on, a aby si to nestyděl ukazovat, to, co je on. A já si myslím, že u Míši se to celkem daří, to ukazovat, to, co je. Že jako ona vlastně taká, u něj vidno, že je taká jako tu autenticitu, má tu pravdivost a to má tom velmi baví teda sledovat. Takže doufám, že nejsem sám, že vás to baví. Ano. A táto písnička, čo teraz bude, Míša sa rozhodla, že si tie slova bude tvoriť na mieste tady tej písničky. A je trošku aj melódiu, tak. A ja som mu v tom postne podporoval, aby skúsila ísť do toho experimentu a nebala sa vlastne toho, že nič ju nenapadne. Jo, tak keby náhodou nič nenapadlo, tak prostě tak to má byť, jo? Aby si vedeli, že keď je ticho, tak akurát rozmýšľa nad tými slovami. Tak, počkej, dobre. Ja budem taky rozmýšľať nad tým hraním vlastne. Peťo, toto je zvuk, čo slyší normálně? Ano. Aha, dobré. Ještě poprosím zapnout tenhle mikrofon. Děkuju. A ještě tato písnička, vlastně inspirovaná písničkou Být volná od Sary Kláry, myslím, že se jmenuje zpěvačka. A vlastně Cyril mě inspirovali k tomu, jako právě jít do té volnosti a uvolnit se úplně vlastně od celého toho textu. Tak to chci zkusit. Nad hladinou stromy plynou jako kapka života rozkvétá zrnko. Perlu se rodí, zapomínám, že kdysi jsem byla i jím, jsem stále jako růže rozkvétá. Jednou poupě, jednou květ, minulost občas zamykám. Mojí součástí je i ta obzory rozšiřuji, otevírám se novému světu, životu celému. Já
plout. V této chvíli chci blíž napojit se na své srdce. Mysl nechat myslí říct a zaspívat to, co je mi dnes ctí. No prostor uzavřený je mým bezpečím, možná někdy i ve větším. Děkuju za to, že jste tady se mnou. Podpora, že nejsem na to sama. Nejsem na to sama. Já nejsem na to a vlastně na nic sama. Nervózní, třepající se, svítí na mě světlo, je na takovouto, slzy pláče. Měla jsem ještě před 15 minutami v očích. Teď stojím tady v záři reflektoru a sama sobě se směju. Jakou cestou jsem ušla za ten rok, kdy celý tento koncert je vlastně můj a taky nás všech. Děkuju vám všem, že se mnou tady dnes hrajete. Taky děkuji. Cítím tu živost, která s letem přichází. Možná jednou spadnu, kdo ví. A teď jsem tady a svá.
Děkuji. Ten refrén Být volná teda nebyl můj, to se musím přiznat. Ten byl z té písničky, ale všechno ostatní jsem tvořila na místě. To byla tato písnička a textová improvizace byla pro mě největší výzva tohoto večera, takže teď už to bude jenom v pohodě. A jste se tak hezky vyměnili, protože další písnička je s názvem Mé tělo je chrám a já vždycky, když ty písničky skládám, tak vlastně moc neskládám. Oni vždycky tak jako přijdou, že když jsem třeba na procházce a jdu a teď něco napadne, když to zaspívám a tak se to stane. A pak si to napíšu, představím to Petrovi a řekne, to vyšlo. S tím můžeme pracovat. A takhle vznikly vlastně všechny 3. Řekl jsem, že nějaká nepůjde? Ne, neřekl. Všecko jde. Ano. A tato píseň už z toho názvu vlastně jsem jim chtěla vlastně oslavit to tělo, které tady všichni máme a které nám slouží a může nám sloužit úplně vlastně dokonale. A bez něho bychom tady asi možná ani nebyli. Tak jo. Mé tělo je chrám,
občas tomu nasloucháš. Mluví k tobě každodenně, moudrost věků v sobě máš. Mluví k tobě každodenně, jakou péči mu dává. Mé tělo je král, mé tělo je král, jediný, který davy zná. Mé tělo je král, mé tělo je král, jediný, který davy zná. Mé tělo je král, jen jediný, který davy zná. Mé tělo je král, mé tělo je král, jediný, který dobře zná. Mé tělo je král, mé tělo je král, jediný, který dobře zná. Mé tělo je král, mé tělo je král, jediný, který dobře zná. Mé tělo je král, mé tělo je král, jediný, který dobře zná. Mé tělo je My jsme tam krásně proplétali. Ani jednou jsme se netrefili. Ani jedno. Krásně. To byl dvojhlas, to byl typický dvojhlas. Na další písničku si zasedl. Jenom pro zvukaře. Zatím se ten koncert odvíjí tak, že jsem vůbec nečekala, že to takhle bude. A cítím se úplně jinak, když jsem si myslela, že se budu cítit. A zní to celé úplně jinak, když jsem si myslela, že to bude znít. A i po zvukové zkoušce. Takže je všechno správně. To je všechno správně. A je to dobrý. Už cítím radost. Už mě to baví. Další písničku. To je moje druhá písnička, kterou jsem složila. A budu zpívat sama. A je pro mě taková... Když jsem si ji sepsala a potom jsem si ji znova přečetla, tak jsem v tom vlastně našla i spoustu věcí, jako pro sebe. Pokaždé jsem si ji zpívala a je pro mě taková vlastně asi nejsilnější z těch všech 3. Možná ještě napiju. Dobrý. Tady taky dobrý. Děkuji. Chcete taky čaj? My máme víno, tak je v pohodě. Jo, tak to jo. Tak to my nemáme víno. Tak vy jste hodně v pohodě. Větší pohoda je určitě na pódiu, které není pódium. Hodně v pohodě. Cítím, srdcem vidím, srdcem rozhoduje, někdy lehký. Pardon, já musím zapomnět trslátku. Já jsem se chtěl stejně zeptat, jaký mají druh vína. Dobré. Super. To taky poznám. Peťo, chceš? Potom si dám.
těší, intuici následuji, snění chodí, sněním běží, každý měsíc je někdo jiný, ten život nádherný nezastaví. Já vím, kdo jsem, kdo právě jsem, kdo jsem. Já vím, kdo jsem, kdo v srdci jsem, kdo jsem. Já vím, kdo jsem, kdo přece jsem, kdo jsem. Za chvíli možná už někdo jiný. Chodím bosá, země zpívá, ráda stromy opíná, že jsem jiná, to mi možná říká, ale já si to užívám. Jsem láska, svoboda i hojnost, sebe sama přijímám, ten život nádherný si užívám. Já vím, kdo jsem, kdo právě jsem, kdo jsem. Já vím, kdo jsem, kdo přece jsem, kdo jsem. Já vím, kdo jsem, kdo v srdci jsem, kdo jsem. Za chvíli možná už někdo jiný. Co ty říkáš, já jen vnímám, každý známe pravdu svou. Otevřeným srdcem já přijímám lásku nekonečnou. Zázraky do života vítám, s myslí otevřenou miluji život, s radostí neposednou. Já vím, kdo jsem, kdo právě jsem, kdo jsem. Já vím, kdo jsem, kdo v srdci jsem, kdo jsem. Já vím, kdo jsem, kdo přeci jsem, kdo jsem. Za chvíli možná už někdo jiný. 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 Děkuji. Vlastně vůbec nevím, jaký máme čas. To byla kytara. Je to živé dřevo. Je to živé dřevo. Chtěla jsem říct, že vůbec nevím, jaký máme čas. A vlastně Dobrý. mám pocit, že mi to utíká hrozně rychle a že jsem něco možná uspěchala, ale vlastně je to všechno tak rychle. A teď bude taková písnička. Taková improvizační písnička. I my jsme napětí. Napjatí tedy. A bude to vlastně písnička jednak textově improvizační a jednak vlastně ani to nebude normální text. Ono je to mě taky vlastně k tomu inspiroval Cyril tohle udělat. Nebo ve mně se ten nápad zrodil a pak jsem zjistila, jak to pojmenovat.
Je to taková vlastně technika, která se jmenuje gibberish, nevím, jestli to někdo znáte, ale je to vlastně zpívání svojí vlastní vymyšlení, říkání, zpívání, cokoliv, svojí vlastní vymyšlenou řečí. A my, jak jsme to hráli, tak to znělo jak taková indiánština, takže tuhle písničku jsme nazvali indiánská. Indiánská babička. Indiánská babička se může jmenovat. takže to bude další improvizační. No, ale ještě se můžou oni přidat jako ty naši diváci, ne? Do toho, kdyby se chceli klidně. No jo, no přesně, tak. Máte ruky a šípy? Tak. No, tady okolo toho ohně můžete tancovat, tady ten oheň. No, můžete klidně tancovat. Prostoru je dost. Zvlášť ti, co mají víno, tak můžou tancovat. Ale kdybyste chtěli, tak do toho, no to pak bude takové rytmičtější, tak do toho můžete třeba nějak tleskat. Nebo zpívat, cokoliv. Křičet. No. Ano. Plácet se do nohou. Do hlavy. Skákat. Postavit se. Úplně cokoliv. Jo, pro jistotu jsme zamknuli, kdybyste chtěli jako skákat ven, tak... A ještě pro zvukaře zase budu používat tenhle mikrofon, takže se zvednu. Presta? Děkuji. Tak my poprosíme, doufám, že slyšíte tam takový lehký jeskyní hal, my ho teď budeme potřebovat, trošičku jeskyního halu k vám, do diváků. Máte ho tam? Halo. Jo, už tam je. Už tam je, protože se musíme přesunout do jeskyní, že jo? Zpátky.
zeptám, jaký máme čas? Já nenosím hodinky, takže To víte, netuším, jaký ale je určitě čas? dobrý. 8. Bude 8. Za minutu 8? To je krásný čas. No, za minutu 8. A co to znamená? Za minutu končíme. Toto vlastně jako bylo naše poslední číslo, ale já bych chtěla ještě si zahrát na flétnu. Určitě. Tak můžeme... Dáme To první? 3minutové poslední improvizační Okay. nástroje, klidně všechny solo, třeba v G-dur. Máš ráda G-dur, jo? Z G-dur, abyste to věděli. Já nemám rád křížky, ale dobře. Jeden křížek tam. Jeden křížek. Jo? Tak jo. Začátek. Tak to pusťte, jestli to je G-dur. Pardon, to něco hraje špatně. Takový smíš se. Nevím, kde se tady vzali.
dám na další tóninu ještě. Ještě tam něco máš? Už jsem chtěla jenom říct, kde je vlastně v mojí kapele, co jsem zapomněla. Tak ještě velký potlesk pro Petra Šmířáka. Úplně stejně, ještě větší potlesk pro Cyrila Kubiše. A pro skvělého basistu Matyho Mazáníka. A naše zpěvačka Míša. A co jsem taky ještě chtěla říct, a neřekla jsem, tak vlastně, jestli jste si to teda přečetli správně, tak je to maturitní koncert a maturuju na škole Ježek bez klece a vlastně celý tento koncert, kdybych minulý rok v únoru nepřistoupila, tak se vůbec neuskuteční a vlastně celé to propojení v té hudbě, co vlastně teď v té hudbě miluji a co s ní ráda tvořím, tak jsem vlastně si jsem objevila až vlastně právě, když jsem přistoupila, poznala jsem Cyrila, ten mi otevřel úplně vlastně nový svět hudby a vlastně až mě to vedlo k tomu skončit na mojí bývalé služce, kde jsem cítila, že už jsem si odnesla všechno, co jsem měla a vlastně konečně začala tvořit i vlastně s tou flétnou podle sebe a začalo mě to znova bavit. A Petra, když jsem poprvé poznala v den naší maturitní schůzky první, když jsem říkala, že chci koncert, tak jsem potkala Petra a v ten den jsem, i když jsem ještě v životě neměla hodinu zpěvu, tak jsem řekla, že tam budu vyspívat. A stalo se. A taky bych tímto ještě chtěla pozdravit Nelču, která dneska tady měla být s námi, ale ze zdravotních důvodů bohužel není. A možná se teď kouká, tak jí zamávám, třeba se kouká. A zároveň se teda k nám potom přidal Maty, když jsme ho poprosili, tak řekl ano. Celá dobrovolně řekl ano. Míši se nedá říct ne, to je jasné. No. A vlastně je teď konec, já už nevím, co mám říkat. Byla jsem z toho hodně nervózní, bylo to úplně jiné, než jsem si představovala, ale vlastně přesně úplně jsem se z toho vlastně vzala to nejvíc, co jsem mohla. Bavilo mě to, jsem ráda, že tady fakt lidi někteří i tančili, to jsem si taky přála. A chtěla bych vlastně zatleskat i všem vám, že jste dneska přišli a tím vám i jako poděkovat. Děkuju moc. A taky děkuju za všechny finanční příspěvky, protože díky tomu můžeme být v tomto prostoru a mít tenhle koncert a já jsem věřila, ještě nevím teda, kolik se vybralo, ale věřím, že se ještě vybere určitě minimálně těch 7200 a jak je tam mají na papírku napsané, tak 10 000 a víc. Tak jo. Každopádně se na vás těšíme v Sonu, protože Míša bude mít už svůj první vlastně koncert v Sonu v květnu. 25. Já jsem si vždycky přál zahrát si v Sonu, takže. Jsem byla pozvána se zaspívat v Sonu. Brně. Já mám taky, Míša to neví, já mám taky dárek pro ně trochu. A se nemám ho sebou, ale to není jako sebou nic. A to je taky, Cyril je ten dárek. No, to ne. Tak to mimo to teda. A já myslím si povedal, že ty písničky by bylo škoda, nebyly nahraté. A tak jsem vybavil pro Míšu jeden den ve studiu, a že kde si můžeme nahrát všechny ty songy a může to mít nahrané, může si to užívat prostě a světu rozdávat. Takže když máš jako dárek jeden ten studiu od nás a od mě prostě.
Já jsem to teda jako věděla, že se to možná povede, ale nevěděla jsem, že se to opravdu povede, takže jak mi to řekl pan Bré, tak jsem stala ještě víc nadšená, protože jsem věřila, že se to povede. No. A vlastně vůbec nevím, jak to teď zakončit se. Můžeš udělat něco takového. Konec chvilky poezie. Děkujeme všem, že jste přišli. Moc si toho vážíme. Do půl hodiny se musíme spalit. Takže se tím moc nezahnízděte. Pokud se s námi chcete potkat, můžete počkat v kavárně. Pokud s námi chcete balit, můžete s námi balit. Můžete nám pomoct. Ale není to potřeba. Děkujeme moc.